Web rádio Epigon. Počasí. Vítám vás u dnešního počasí. Nejprve se podíváme na Českou republiku, kde zítra budeme mít 1 stupeň až 6 stupňů. Přímo v Praze bude minus 1 i stupeň. A podíváme se do Vimperka. Ve Vimperku bude jasno, odpoledne začne polojasno. Odpoledne budeme mít jasno, odpoledne přijdou mráčky a bude polojasno plus 6 stupňů. Ve čtvrtek budeme mít ráno také jasno, minus 1 stupeň a odpoledne polojasno 6 stupňů. A máme tady obrázky, co nám poslali naši posluchači, jeden od Adéa Deskvildy a druhý od Vlasti z Prachatic. Přeji vám příjemný večer.